Jo, už jde, asi už jde. Už mi volá. Jo, dělej, kde jsi, jsme na televizi. Čest, Remy, kde jsi? Kde jsi ty teď? Hej, my jsme... Počkej, ty už... na tom dopravním hřišti už jsi, nebo kde jsi teď? My jsme teď odešli před chvíli z toho dopravního hřiště. My jsme teď šli do Karbona, uvnitř. Trefíš tam? Prostě jenom ty dveře tady zepředu, projdeš tím dopravním hřištěm, sejdeš ty schody a jsou tam dveře a projdeš chodbu a doprava jsou schody nahoru a tam je ten klub. OK, čest. Nech si tu kupu na hlavě. Nech si tu na hlavě. Hej, nejde na nic se ti nestane, fakt. Nejde, nech. Já musím být doma. Hej, mám to nechat si já, nebo jak? Kam mám peněženku? Počkej, já jsem podívám, jestli mám peněženku. Hej, podívej se, jestli mám v pravé zadní kapse peněženku, prosím tě. Hej, jestli mi nevypadla. Maďarsku, tak to bylo do prdele.
Nechte ho tak, jsme